Tak ahoj, já vás vítám tady na tom streamu, který se jmenuje Stavíme království. A tady to bude spíše o tom, co se stalo tenhle ten týden, po případě co máme v plánu, ale stejně většinu informací máte, většinu věcí víte. Takže maximálně se podíváme na tom, co se stalo tenhle ten týden. Všichni jsme viděli ten dump na Bitcoinu, který přišel a poměrně nepříjemný, my jsme na ně byli naprosto připraveni. A nedávali jsme signály tento týden, protože jsme očekávali, že a ten support to spíše nevydrží, což se stalo, viděli jste, že altcoiny poměrně zabrečely, některé spadly o 50% za posledních pár dní, což je masakr. A když se podíváme, jak my jsme úplně odolali tady tomu týdnu a Bitcoin tam ztratil téměř 10%, možná i více, a tak samozřejmě signály jsme nedávali, tam je potřeba si uvědomit, že altcoiny aktuálně bychom spíše byli záporní, a výsledkově proto nebyly. Když se podíváme na ICO produkt, tak mě samozřejmě zabrečel, protože na delší období není tam žádný řízení peněz, a není tam hlavně hedžování pozic, který používáme na ASPčku. Na ASPčku naopak jsme byli ziskoví tenhle ten týden. Nevím kolik přesně, budu to dneska počítat, přeci jenom máme něco na Binance, něco na volitkách, něco na BitMEXu, ale suma sumárum si myslím, že tento týden jsme byli 2-3% v zisku. Samozřejmě ta výhoda, že můžeme šorcelovat. Někteří z vás se to ještě pořád nenaučili, takže co nejdřív. A myslím si, že ten trh aktuálně nebude jenom zelený. Jo? I kdyby přišel nějaký hype, tak bude prostě doprovázen těmi šorcelovými obchody, díky tomu, že BitMEX převzal tu hlavní roli. Chtěl bych vám možná malinko poradit, respektive doporučit, co teďka s tím. Pro ty z vás, kteří se nechtějí úplně jakoby vzdělávat v kryptoměnách nebo nechtějí prostě se dostat do té báze, že budou obchodovat na páku a podobně, tak určitě zůstaňte v informacích. Jo, mějte informace, zůstaňte fakt v procesu, protože ať už v rámci ETF nebo čehokoliv jiného, berte to tak, že ETF na zlato vylítlo rapidně zlato po spuštění ETF. To stejně očekávám na Bitcoinu, ale mnohonásobně více, protože Bitcoin je známý, jsou internetovou částí a jsou medializací a ten boom bude daleko vyšší nebo větší a na to je potřeba se připravit, takže zůstaňte v procesu, pokud chcete být pasivní. Pokud chcete být aktivní a chcete s náma obchodovat, tak musíte aktuálně řešit BitMEX. Byl tady jeden názor, na co budu obchodovat na páku na BitMEXu, když můžu chytat dna. To je absolutní blbost. Chytat dna prostě nedokážu ani já, ani prostě někdo jiný. Pokud neovládáte ten trh, anebo nemáte insider informace, kde se láme trh. Občas samozřejmě něco takového dostaneme, jako jste viděli třeba na QKCčku předtím, když jsme tam udali nějakých 40%, tak tam jsme měli insider informace, věděl jsem, kdo na dně kupuje z větších hráčů. Ale samozřejmě tohle je strašně složitý, takže kdo chce být aktivní a obchodovat s náma na BitMEXu, tak určitě obchodování na BitMEXu si myslím, že minimálně 2-3 roky bude určitě velmi zajímavá profitabilní záležitost. Takže si myslím, že tohle je správná cesta. Altcoiny určitě taky budou zajímavý a budou volatilní, ale už to třeba nebude takový terno, jako bývávalo. To je potřeba si uvědomit. Co k tomu ještě? Snažte se, pokud jste aktuálně aktivní v kryptu, řídit pozice. Nekopírujte nás. Jediný, co k tomu dodat, je já co týče tradingu, tak v nějakých 20 let nějakým způsobem zhodnocuju kapitál poměrně kvalitně, poměrně dobře. Jsem hodně tady v tom jakoby samotář, ale vždycky dokážu vygenerovat kumulaci na základě nějaký ziskovosti, co týče vlastního kapitálu. Máte vlastně možnost nás teďka kopírovat nebo brát ty informace. Ono samozřejmě to nejde kopírovat na 100%, jo? Přece jenom každý máme trošku jiný znalosti, jinou schopnost, ale snažím se maximum věcí předávat, co týče informací. Přece, když se podíváte do ASPčka, tak máte minimálně 3-5 komentářů každý den. Je to hlavně kvůli tomu, že už nějakým způsobem řídíme institucionální kapitál a ASPčko je vlastně taková odnož toho, bo obraz. Není to úplně přesný, protože tam není intradenní obchodování, ale ASPčko tady v tom hodně zajímavý. Jo? Přece jenom ta ziskovost tam myslím, že bude, protože já se snažím o to, abych já byl ziskový a ty informace předávám. Co se týče Crypto Kingdom aktuálně, tak my makáme na plný plyn. Dokončuje se ta mining sekce. V pondělí, úterý se začne kódovat. Takže to si myslím, že je za rohem.
dáme tu Wikipedii, kde bude nějaký 500 až 1000 pojmů vysvětlených, který si myslím, že začátečník potřebuje a chci, aby byla na září připravená TV sekce. A tohle to stejně všechno víte, tam asi není potřeba nic rozvádět. Tomáš tuto chvíli střihá další části univerzity, kterou mají někteří z vás slíbenou. Já věřím, že tato univerzita bude od září pro všechny. To samozřejmě nemůžu slíbit, ale myslím si, že ano. Dali jsme lidem bonus v ICO produktu, dali jsme lidem velký bonus v ASP a chystáme ještě nějaký bonus na signály. Ten si myslím, že bude taky v blízké době. Víme o tom, samozřejmě signály teďka nejsou, je to poměrně logický tady v tom trhu. Proto určitě potřeba tam dát nějaký velký bonus, plánu ještě nějaký speciální kurzy, který dostanete a podobně. Takže si myslím, že to bude zajímavý. Na co se já osobně nejvíc těším, je určitě BitMEX Lifestyle, což je vlastně kurz a k tomu Life Room, která bude přístupněná právě pro tyto lidi, kteří budou chtít s námi obchodovat na páku na BitMEXu, ať už intradenně nebo swingově. A tady ten styl obchodování, říkám, bude minimálně 2-3 roky velmi, velmi zajímavý a lukrativní. Mě samozřejmě část toho používáme i do ASPčka a já tam budu obchodovat na BitMEXu s cizím kapitálem, takže to bude velmi zajímavý, budeme to určitě streamovat i live pro všechny formou TVčka, až to bude ready. Tak ode mě asi dneska všechno, maximálně se teďka ještě podíváme na Bitcoin, co se tam stalo ten týden na ten dump, ale je to celý nějaký proces, který bude nějakou dobu trvat, ten trh se musí nastartovat. Září-říjen si myslím, že bude pro mě nebo pro nás celkově zajímavý, ale nemyslím si, že ještě se může něco radikálně změnit. Pokud řešíte aktivně kryptoměny, tak samozřejmě měli byste řešit tyhle ty fluktuace na Bitcoin. Pokud neřešíte aktivně, tak vůbec neřešte, že Bitcoin teďka nějakým způsobem dumpnul. Říkám, je to zajímavý pro nás, kteří obchodujeme prakticky na páku 1 až 10 a bereme tam ziskové obchody. Samozřejmě jsem rád, že jsme se svezli teďka na tom shortsellingu. Měli jsme zároveň zajištěný i vlastně Bitcoiny na Binance. Takže super. Jen doufám, abyste se do toho všichni dostali, do toho procesu, hlavně to, co jste v ASPčku. Na ICO máte prostě možnost vybrat si. Buď to říte jakoby s námi, to znamená zajišťujte si třeba Bitcoiny, které máte aktuálně kdekoliv. Jo, dá se to velmi jednoduše prostě zajistit pomocí futures kontraktu na BitMEXu. Není to nic složitýho. A možná vám nazdílím Tomárovo video ještě do produktu, abyste mohli, je to fakt velmi jednoduchý prostě. Jakmile uvidíte nebo dostanete od nás informaci, že Bitcoin bude spíše padat, zajistěte to. Jo, nebo to prostě neřešte, nechte to nahodl na třeba rok, dva, je to na každém. Každý máte možnost prostě si říct z toho produktu to nejlepší, co můžete pro vás. Zkombinujte si ty informace, postavte si nějakou strategii a to využívejte. Není to opravdu o tom, abyste kopírovali, co píšeme my. Berte to tak, že to, co napíšeme, není dogma, je to náš nějaký výsledek informací, který máme, nemusí být správný. Jo, je potřeba mít vlastní hlavu, vlastní strategii a budete úspěšní jenom tím způsobem, že vezmete ty informace a uděláte z toho něco vlastního. Jakmile budete kopírovat mě, tak stejně dlouhodobě musíte si to uspůsobit na vlastní hlavu, jenom tak budete ziskový. Jak říkám, snažím se každý rok zhodnocovat vlastní kapitál a ne cizí kapitál, vlastní kapitál. Jo, to znamená, řeším vlastní rentabilitu a díky třeba ASPčku máte možnost řešit dost podobně tak jako já, což je podle mě strašná výhoda. A my teďka budeme vstupovat do velkého fondového světa a myslím si, že lidi, kteří mají teďka ASPčko, ještě vůbec netuší, v čem jsou, v jakém produktu a jakou sílu to pro ně bude mít. Začneme vstupovat půlově do ICOček za lepší cenu než presale. Máme 4 boty, které jsou abnormálně ziskové, 2 od Švýcarů, 2 naše vlastní. Půjdeme rapidně nahoru v rámci cizího kapitálu a vemte si z toho maximum prostě z těch produktů. Není to opravdu černobílý, jakože něco napíšeme a tak to musí být. Zkuste si udělat opravdu vlastní strategii, jenom to vás posune dál. Jakýkoliv trading budete dělat, musí být uspůsobený na vaši hlavu a tak by to prostě mělo být. Pokud budete něco slepě jenom kopírovat, ono to půjde, jo, v tom bíčím trhu to půjde, ale prostě musíte být ready i na ty kritické části, jako jsou teďka, a to je právě jenom kvůli tomu, že si to přizpůsobíte vlastní hlavě, jinak to nejde. Takže buďte ready na kurz a Life Room BitMEX Lifestyle, začneme dávat signály na BitMEX, samozřejmě altcoinový signály pojedou dále, ale tam je potřeba být připraven, že v aktuálním trhu ta výnosnost není úplně ideální. Naopak je stále ideální pro BitMEX, takže
signály budou na altcoiny, ICO, ASP a od září nebo konec srpna BitMEX Lifestyle, signály na BitMEX, nebudou to jenom obyčejní signály, bude to live room, na který člověk bude napojený, může se dívat live na to obchodování, který dělám já, bude to úplně jako komfort, který tady poměrně vůbec nikdo nenabízí a bude to za pár korun, takže buďme ready a pojďme zkrátka si připravit na ten další týden. V rychlosti se pojďme podívat jenom na graf Bitcoinu, kde si ukážeme ten dumping, případně co odhaduju, že by se mohl čekat následující týden, ale neberte to jako dogma, nerad odhaduju 24-48 hodin, je to poměrně složitý, když máte whales, který vám můžou kdykoliv cenu Bitcoinu schodit. Tak pojďme se podívat na graf. Tak, když se podíváme aktuálně na Bitcoin, tak to není úplně dobrý. Přestože to tady odrazila ta konečná supportní úroveň, že to ještě není úplně celá ta zelená svíčka projetá. Jo, když se podíváme tady na tu zelenou, která ještě není úplně celá vygumovaná, tak Bitcoin vlastně v tom pádu zastavilo světlo na konci tunelu. Jo, je tady ta poslední část toho z té supportní úrovně, ale i tak si myslím, že to s Bitcoinem nevypadá dobře a bude nás čekat další pohyb dolů. Když se podíváme na celý to dno, jo, který tady aktuálně je, který se začne kulatit podle mě. Podle mě Bitcoin, jestli udělá nový nebo neudělá nový dno, já si myslím, že ne. Že opět tady budeme řešit někde nějaké zastavení, stejně jako stále dokola na těch 6,5. Každopádně ten pohyb dolů by měl ještě přijít. Myslím si, že se to dojede zpátky a začne se to kroutit. Je velmi nepříjemný, že byl tady proražený ten kanál, ale myslím, že Wales tady v tom ví, co dělají. A i přesto, že technicky tady byl proražený ten kanál, tak je to úplně jedno. Jo, počítám s tím, že se Bitcoin vrátí na 6,5 a začne se zase kroutit do strany. Já myslím, že teď už je všem jasný, že pokud se Bitcoin vrátí zpátky na 6,5, tak bude stejně nahoru. Jo, četl jsem mnoho analýz a nemyslím si, že to spadne na nový dno, na nějakých 5. Moc tomu upřímně nevěřím. Jo, myslím si, že opravdu na těch 6,5 začne se to asi kroutit do strany. A pak by to mělo jakoby ten podklad toho kulatýho dna, když se na to podíváme. Tak by to dávalo smysl a mělo by se to zastavit o malinko výše. Samozřejmě, je to jenom technická analýza. A rozhodně z vlastní zkušenosti aktuálně nesouhlasím úplně s tím, že v rámci OTCčka by docházelo k velkým prodejům, protože my máme furt velmi vysoké žádosti na nákup bitcoinů v řádech tisíců bitcoinů. Což vidím, že je jasně pozitivní pro ten svět. Ale ta technika aktuálně nevypadá dobře a já osobně očekávám od Bitcoinu další pokles tento týden. Jo, to znamená, tady je to jenom částečná zastávka a kumulace na další shorty směrem dolů. Celá ta zelená bude smazaná a kde se Bitcoin zastaví, až někde tady kolem 6600, jo, 6600, 6700. Přijde tam ještě určitě jeden push dolů. A to znamená, my určitě budeme zase shortovat, tentokrát short selling nebude jenom na základě zajištění plus nějaký spekulační zisk, ale bude o dost agresivnější a vzhledem k tomu, že u toho budu, takže počítám s dalším short sellingem a na nějaký 6,5 si myslím, že by se zase měl lámat chleba tady v té oblasti. Jo, ten trh se tam zkrátka vrátí a chci vidět zase nějaký pozitivní čísla na altcoinech i na Bitcoinu. Připadá mi tady ten pohyb už hodně pesimistický, ale ty jsou totálně přeprodaný. Jo, takže v rychlosti očekávám tady ten týden pohyb dolů a kroucení se tohletoho trendu zase do strany. Jo, když to ukážu úplně jednoduše, tak tady to celý může být obrovská 1, 2, 3. Jo, oni se samozřejmě vel s náma hrajou, jo. Prostě jde o to, že jsou tady nějaký fluktuace na Bitcoinu a ETF-ku před námi, jo. To je další věc, která prostě nevíme, co s tím udělá, s tím trhem. Já si myslím, že to trh vezme spíše negativně, než pozitivně, ale těžko říct, třeba ho povolí a přijde obrovská raketa nahoru. Jo, jde o to, abyste si uvědomili, jestli chcete i spekulovat tady na tu událost nebo ne, protože já na ty události nespekuluju už nikdy, mě to vždycky moc nevycházelo. Jo, to znamená, že já budu chtít být v momentě vyhlášení výsledků mimo trh. Co se týče aspoň většiny portfolia, aspoň těch coinů, který nemám na volitkách, ale co mám na burze peníze, tak určitě budu chtít být fiat nebo zajištěno.
nebudu určitě spekulovat na jednu ani druhou stranu. Ale každopádně tady ten pohyb dolů očekávám. Jo, minimálně na těch 6, 6,5. To znamená ještě jeden pohyb dolů a tady někde by se to mohlo zastavovat. Jo, 6,4, 6,5. A uvidíme, jestli bude mít tu sílu to vykroutit. Každopádně je potřeba nějaká korekce zpátky. Je to hodně prudký, ten pohyb dolů. Jo, tento pohyb dolů je hodně prudký a myslím si, že přijde ještě jeden prudký pohyb dolů. To znamená, altcoiny zase zabrečí a pak teprve můžeme začít zase sázet altcoiny. A to je k tomu trhu asi aktuálně všechno, co my očekáváme. A nevypadá to úplně dobře, ale myslím si, že ta zastávka na těch 6,5 je poměrně logická. A podle technické analýzy si myslím, že to absolutně není problém, aby se to na 6,5 začalo otáčet. A myslím si, že znova nebude problém, aby Wells vytáhli tuhle tu teď už rezistentní úroveň. Myslím, že to pro ně nebude problém. A už jenom podle těch objemů je vidět, že tam jsou noví hráči na BitMEXu. Jo, proti tomuhle, jo, když se to vezmeme, tak to zvýšení je prakticky lineární. Tady vidíte nějaký objemy, tady jsou zvýšení objemu, tady opět zase zvýšení objemu. Takže já si myslím, že o tu volatilní část na kryptoměnách je strašný zájem. A bude čím dál tím větší zájem, já se tomu nedivím. Upřímně, protože ta volatilita vám dělá zisky. Takovou volatilitu na Forexu nemáte a následující 2-3 roky mít ztrátu nebudete. To je to sexy, co zajímá prostě institucionální investory, to je ta volatilita. Oni nepotřebují, aby trh jenom rostl, oni potřebují, aby ten trh se hýbal. Je jim jedno kam. Jo, proto je to samozřejmě zajímavý a proto si myslím, že kryptoměny v následujících 2-3 letech stále budou lákat minimálně spekulanty. Investory si myslím, že taky, ale ta spekulace tam bude obrovská a je to tady zkrátka vidět, je to potvrzený. A mě opravdu bude zajímat, jestli dokážeme na nějakých 6,5, 6,4 to vytáhnout zpátky. Ale počítám tady s tím poklesem dolů, takže na to nastavte aktuálně vaše portfolio. A já vám přeju úspěšný týden, to bude mi dneska všechno. My určitě půjdeme za nějakým short sellingem na těch úrovních kolem 6,5. Díky za pozornost, přeju úspěšný týden, ahoj.